Opakování učiva, strana 5, cvičení pět. Přečteme si zadání. Dokreslete malou ručičku hodin. Tak malá ručička, my většinou kreslíme červeně, tak si vemu červenou pastelku. Tak, když jsou tři hodiny, správně, velká ručička je na 12 a malá musí přesně, Ukazovat na trojku. Je sedm hodin, velká. Na dvanáctku, malá přesně na sedmičku. Je půl jedenácté, velká ručička dolů na šestku a malá ne na jedenáctku, ale na půl cesty k jedenáctce. Je půl čtvrté, ano, velká dolů na šestku, a malá běží k čtyřce, na půl cesty ke čtyřce. Poslední dvě zvládnete, protože my si ještě všechno procvičíme tady. Určete, jaký čas ukazují hodiny s ručičkami. Tak, velká na půl, malá k pětce. Je půl páté. Kde pak to máme napsáno? Udéčka. Pokračujeme. Velká nahoru, celá hodina, malá na devítku, je devět hodin. Kde to je? Je devět hodin, tady, C. -čko. Tak, podíváme se ještě tady. Velká dolu, půl, běží na desítku, půl desáté. Za A je půl desáté. Tak, teď už to nechám víc na vás. Podívejte se, velká ručička nahoru, malá na čtyřku. Co to znamená? Kolik je hodin? Správně, za C jsou čtyři hodiny. Jedeme dál. Velká ručička na šestku, malá běží k osmičce. Kolik je? Ano, zase, za C je půl osmé. Pokračujeme dál. Velká ručička na dvanáctku, malá na šestku. Je to nějaká celá hodina a která? Ano, za B je 6 hodin. Pokračujeme. Velká ručička na šestku, malá běží ke dvojce. Za D je půl druhé. Velká ručička na dvanáctku, malá na trojku. Kolik je hodin? Jsou tři hodiny. Malá. Jo, Pardon, velká na šestku, malá běží na sedmičku. Je půl sedmé. A poslední? Ano, je jedna hodina. Tak hotovo, výborně, skvělý výsledek, nikde jsme se nespletli, takže já vám držím palce, abyste se ani vy nikde nespletli.